pánové, příští stanice Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd 8.50. Dámy a pánové, příští stanice Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd 8.50. Na třech místech není hotová ta druhá kolej. Takže jsou tam jakoby vidět starý kolej a je dál od téhle kolej než vlastně v původní stopě, takže je vidět, okolik se tahle kolej šoupala. Jdu poprvý po téhle koleji. Hranice stavby je 88 rovných. Tam jediná PHS, to je vlastně nový štěr, prostě je to trochu vidět. Nějaký panel na té PHS. Že to se nějak nestíhalo. Jak je tady 50. Když se tady zrovna moc toho nedělá, ale prostě ale bagr. A prostě v rámci stavby je to 50. To je jako kilometrová rovinka, jistě. Dokončí ten gabion, tak tam vlastně je hranice, kde to není hotový. No jo. Tady už to. To už ujíbáme proti oblouku. Teď je dlouhý táhlej oblouk. Tady původně šla, teď křížila a šla takhle. No. Po té hraně tady. Ano. Se napojím zpátky na to původní těleso. To mi připadá ta stará trasa skoro lepší jako směrově. Ono jde o tenhle oblouk, co je teď. Jo. Tady už je zase starý vůz.
ulice nějak šílená. Chráněná. Bezbariérový přístup na zastávku je tady po té cestě a přes most. Zastávky jsou dobře udělané. To byla stará železná lávka přes, to je tam podchod. No, to je vlastně v 50. letech tady měla být přeložka. Tam vidět na tom tý mapě. Teď někdy uhybá, takhle sem, tadyhle ten lesík. Jo, takhle na do lesa je tam normálně vybudovaný těleso. Ale nikdy nebylo porušení. Přes řeku a kolem toho lomu z druhé strany. Že i povice měly být srovný ze zemí. Měl se tady těžit. Železná ruda. Tady vlastně. Prasadí přiložky je vidět normálně v tom lese. Aha, jo. No, tady další třetí kus, který není předělaný. Budem přijít, že ten, tu dvouklenbu je povědskou. Poznáš akorát, že tam jsou průhlední PHSky, jinak. Nevíš, že jsi na mostě. Dělat ještě. Thank you.
že ta fabrika. No to je, no tady vidíte skrývka. U reportálu. Tady jako přes lé. Tady není nic. Ne. Teď by se měla začít dělat podlet a tady na kolej. Tady už jsou tady patky pro troje. Stávka se přijde zrekonstruovat. No, za obloukem je ten most přes Úslavu. No, tady to vykáceli celý. Metro stav dělá ty mosty. No. Za tím mostem už je hranice stavby, takže tohle už je stavba uzel Plzeň. Tady už mají něco hotovýho. Spousta toho je provizorního. Třeba tady vlevo ta kolej je taková nějaká vesíčkovitá. Říkal 15-20, no.